Tak jo, takže jak můžete vidět, tak nezačínáme normálně intro jako vždycky, ale jelikož je taková situace, jaká je, tak jsme vám chtěli jenom dát na začátky krátké info, proč nemáme roušku, zakrytý obličej a nos. Je to z toho důvodu, že jsme tady u pískovny v Toušni, jsme tady vlastně na cestě, kde nikdo nechodí, za náma je voda, tady tam taky nikdo nemůže být, takže vlastně jsme tady jenom my dva a nikoho tím neohrožujeme, takže jenom abyste to věděli. Takže čau čauli, tady iZone a je tady se mnou Ondra. Čus. A my vás vítáme u dalšího videa a dneska to bude recenze mých bezdrátových sluchátek Xiaomi AirDots Pro. Takže začneme cenou. V současné době se sluchátka pohybují kolem 1200 korun. Jsou to údaje braný z Heuréky, takže je to vlastně, je to orientační, ale dají se sehnat za něco okolo 1200 korun. A teď si řekneme nějakou hlavní přednost, výhodu. A tou je voděodolnost IPX4, což je vlastně voděodolnost proti stříkající vodě ze všech směrů. To znamená, že když prší, tak by vám ty sluchátka normálně, se jim nic nemělo stát a měly by normálně vydržet. Nemůžete je potápět do vody, ale prostě déšť nebo kapající vodu hodně kud by prostě normálně vydržet měli. Takže teď si řekneme něco o samotné krabice. Sluchátka jsou teda zabalené v takovýhle modrobílé krabičce. Samotná krabička je dobře zkonstruovaná a když se otevře, tak tady vlastně byly vložené sluchátka, tady nabíjecí stanice, plus jsou tam ještě další tři tvary špuntů, který si můžete vzít a kabel. A pak jsou tam nějaký návody a tak dále. Kabel má na konci koncovku na jedné straně USB-C, to se dává do sluchátek, na druhé straně klasický USB-A do běžného adapteru od vašeho telefonu. Takže teď si řekneme něco o samotné krabičce. Krabička je vyšší než u než u basic verze. Je obdélníková se zaoblenýma hranama. Otevírá se takhle a sluchátka jsou do ní daný vlastně, jakoby se tam zasouvají. Takhle. Jak už Ondra říkal, tak tady mají USB-C, což je jedna z velkých výhod, protože v dnešní době mít už micro USB není moc dobrý a to USBčko se pak vyplatí. S tím, že na pravý straně sluchátek je funkční tlačítko, který vám, když ho stisknete, tak vám tady pomocí diody, která je vepředu, zobrazuje stav nabití krabičky, když svítí úplně nabitá naplno, když bliká 50% a míň a když nesvítí, tak je úplně vybitá. Sluchátka vydrží přibližně 13 hodin výdrže, tudíž 3 hodiny máte ve sluchátkách a dalších 10 máte v samotné krabičce. Je to při nějaký umírněné hlasitosti. Když to uhlíte na stovku, pravděpodobně těch 13 hodin nedostanete, dostanete třeba něco k 10. Ale těch 13 hodin většinou s tím vydržíte tak nějak jako běžně, rozhodně se vám nestane, že vám to v půlce neklekne. A ty sluchátka se nabíjí extrémně rychle. Vlastně, když většinou se nestane, že byste poslouchali úplně ty 3 hodiny v kuse a pak byste prostě neposlouchali s tím, že prostě určitě si dáte nějaký přestávky a pak to fakt jako stačí dát do krabiče třeba na 10 minut a máte další hodinu, klidně 2 hodiny. Fakt jako to nabíjení těch sluchátek je opravdu rychlý. Takže sluchátka mají typickou špuntovou konstrukci s nožičkama. Mají 3 mm míče s frekvenčním rozsahem 8 Hz až 25 000 Hz. Běží na Bluetoothu 4.2, Bluetooth 5.0 by byl asi lepší a jsou na impedanci 16 ohmů. Takže sluchátka mají v sobě vystavený mikrofon, jeden, který je na spodní straně sluchátek, vlastně ten hlavní, a druhý, který je na vnitřní straně sluchátek tady, který vlastně dolepšuje ten zvuk, aby ten člověk, který mu voláte, tak aby vás slyšel docela dobře. Plus ten sekundární mikrofony slouží k vylepšení aktivního potlačení šumu, kdy ty dva mikrofony dohromady dokážou spolupracovat a vlastně nám do uší pouští opačnou frekvenci, čímž způsobují tu redukci toho šumu. Takže teď si řekneme něco o funkcích samotných sluchátek. Sluchátka mají dotykovou plošku tady na téhle straně, s tím, že je tam těch funkcí na té plošce dost. Začneme, když máte obě dvě sluchátka, tak dvakrát klepnutí na pravý sluchátko, znamená zastavení, nebo když máte zastavenou, tak spuštění hudby. Dvakrát kliknutí na levý sluchátko je asistent hlasový,
Google Assistant, Siri, něco takového, podle toho, co máte za operační systém. S tím, že když máte jenom jedno sluchátko, tak je tam jenom to zastavení a spuštění hudby. S tím, že pokud máte to druhé sluchátko v krabičce, tak krabička má senzor otevírání, takže když ji otevřete, tak se vám ta hudba automaticky zastaví. A když zavřete, jak se vám zase spustí, s tím, že jak už Ondra říkal, tak aktivní potlačení šumu aktivujete tak, že na jakýmkoliv sluchátku podržíte 3 sekundy na té plošce a on se vám tam ozve takový tón a poznáte, že to máte zaplý. Tak a ještě jsem zapomněl, že sluchátka mají taky senzor vytažení z ucha, to je stejně jako s otevíráním krabičku, když vytáhnete jedno sluchátko z ucha, tak se vám hudba zastaví. A ještě něco k tomu aktivnímu potlačení šumu. Vlastně dá se říct, že se to skoro nepozná, ale třeba já si mám zkušenosti takový, že když jedu třeba v metru a zapnu si to, tak slyším opravdu jenom tu hudbu a to metro slyším fakt jenom jako trošičku a když to vypnu, tak to metro je tam docela dost, i když to nemám na tak velký hlasitosti. Sice v tím aktivním potlačením šumu se ta hudba jakoby trošku sníží se hlasitost, ale zase to slyšíte jenom tu hudbu a neslyšíte okolní svět, takže když chcete prostě vypnout, neposlouchat ostatní, když vás ostatní štvou, zapnete to a prostě fakt jako když nás někdo nebude řvát zblízka, tak ho neuslyšíte. A na závěr možná tu nejdůležitější věc u sluchátek, a to je jejich zvukový projev. Tak zvukový projev těchto sluchátek není špatný, má čistý středy a čistý vejšky a má hodně, hodně slabý basy oproti jiným sluchátkům, pokud se zvyklí na třeba špuntovky, které vám úplně ucpou ucho, jako mám právě třeba já ty svoje basicy, tak tam jsou ty basy mnohem silnější, tady jsou díky konstrukci slabší, ale jsou lidi, kterým vyhovují právě slabší basy, takže nebral bych to jako nevýhodu, bral bych to prostě jako rozdíl. Takže to bude všechno pro tohleto video, pokud se vám video líbilo, určitě zvedat like. Pokud ještě nemáte, dejte odběr. Kdyby vás něco o sluchátkách zajímalo, napište do komentářů. My se s vámi loučíme zatím. Čau, čau. Čau.